No, docela to vyšlo s tím Penžulko, s tou nahrávkou, ale je tam pár takových chybíček, nepřesností, jako třeba výtah, který jede vodorovně místo svísle, ale to je jedno. Je to aspoň důkaz, že to je skutečně bez jakýkoliv přípravy, naprostá improvizace jakýhokoliv projevu. A je to docela porovnatelné, jak když si skutečně dělá člověk takový ty zápisky do nějakého notýsku, ještě předtím, než přijde na ty chyby a opravuje. Což mě teda vůbec nevadí. Penžulko! No, co jsem ještě chtěl ale dodat k tomu výtahu. Tak, Penži, pojď. Tak, máme tady velkýho psa, nebudeme se s ním to... Samozřejmě, že tím výtahem nemůže jet kde kdo. Pojď nahoru. Takže je pár osob, který mají na použití toho výtahu zkoušky. Nejenom na, co se týče obsluhy toho výtahu jako takového, ale i veškeré bezpečnostní záležitosti, vyprošťování osob v nouzi a tak dále. Prostě to může dělat jenom člověk, který prostě o tom docela hodně ví. No a shodou okolností Gerhard je jeden z těch lidí a pokud je mi správně známo, tak je to dokonce jediný člověk, který má na oba ty komíny zkoušky, tudíž může obsluhovat oba ty výtahy, nejenom toho východního komínu, ale i toho západního komínu. On totiž, oni ty výtahy jsou naprosto totožné po technické stránce v obou dvou komínech, ale je zapotřebí pro každý komín extra zkoušky. Jo, takže kdo má ty zkoušky pro jeden ten komín, tak je nemusí mít automaticky i pro ten druhý a naopak. Ale Gerhard jako díky bohu patří k těm lidem, co ty zkoušky má pro oba dva, tudíž může oba dva komíny obsluhovat jako různý ty opravy a tak dále. No. Co jsem ještě zapomněl? No, teďka mi není jasný, co bych ještě zapomněl. Takže zatím, když tak, by ještě byl dodatek.